Tak ahoj, já jsem Honza Kuchař z firmy Griffard tady z Brna a chci vám ukázat, kam až se dá dostat jaksi enumerace, jako enum v jazyce PHP, kdy vlastně, jak jsem se k tomu dostal, je, že když jsme vymýšleli, jak bychom implementovali doménově, jakoby bohatý doménový model, což je takový to, jak tam máme i chování uvnitř modelu, tak nám ten enum docela jako kazil věci, protože prostě enumerace je jenom takový nějaký soupis hodnot. Kdo jsou tady někdy dělal v C-čku, C++ nebo v C-sharpu? Super, kdo tak jako to zná, jako že to dělá jako často, tady něco z toho. OK. Tak přesně v těchto z těch jazycích, tam to je teda C-čko, to je to nejhorší z toho, tak tam ty enumy vypadají nějak takhle, jo. Je to i bohužel i v C-sharpu třeba. Takže máte nějaký typ. A se ještě zapnu, pardon, čas. Ať vím. A máte tady nějaký typ enum, který má nějaké hodnoty a vlastně v C-čku je to vlastně takový jako syntactic sugar nad integerem. No a ono se to nějak dostalo i do C++ a C-sharpu omylem. No a vlastně PHPčko to třeba nemá vůbec nic takového. Jo, takže když se páme, jak se to teda jako chová, tak mám tady nějaký typ den v týdnu a proměnou den 1, do které přiřadím pondělí. Zní jako dobře, že jo? Akorát potom tam dám jako den v týdnu, den 2 je 42 a ono to compiles. To je problém, že? Co to je za den 42? A to by nemělo, jak si skompilovat. V PHPčku máme něco, jakože máme integer a můžeme používat konstanty. To je vlastně ekvivalent toho, co je v Cčku. No, ale to se pro doménové modely vůbec nehodí, protože to nevaliduje hodnoty, což jste viděli na tom týdnu. Není to type safe, to znamená, když máte nějakou metodu, která bere nějakou hodnotu toho enumu, tak vlastně nemůžete říct, jaký hodnoty tam patří, protože tam máte jenom int. To je blbý, že jo. A ještě k tomu, kdekoliv ten enum použijete, tak potřebujete udělat nějaký switch, nebo prostě kaskádu ifů, že pokud je to hodnota 1, tak pokud je to pondělí, tak udělej něco, pokud je to úterý, tak udělej něco. Třeba když chcete vypsat, jestli to je pondělí, úterý, do konzole, tak prostě už potřebujete kaskádu ifů. Což potom typicky vypadá tak, že máte vlastně ten enum a potom máte nějakou funkci, která bere teda ten jaksi hodnotu toho enumu a pak máte tu kaskádu. Jo, je to netypový. To je první problém. Netypový. Potřebujete mít ten switch vždycky. Takže se vám to šíří po celé aplikaci. Najednou prostě ta logika jaksi opustí hranice toho enumu. A tady je další problém. V podstatě kdekoliv používáte tu hodnotu toho enumu, tak najednou prostě máte ještě vždycky ten case default, anebo tu poslední else větev, která je jako, někdo mi tam přidal nějakou hodnotu navíc. A to taky nechcete, že jo. To je takový zbytečný kód, který prostě máte v té aplikaci pak mockrát. No, potom je něco, co jsou v podstatě takový class constants, jo. Máte prostě třídu a tam máte konstanty s těma číslama. Je to trochu lepší než to předtím, ale vlastně jako moc není důvod to používat, protože potom vzniklo tohle, což je type safe, to je úplně největší přínos tady tohle z toho. A už se tam začíná dávat i nějaké chování. Můžete tam přidávat metody na hodnoty toho enumu. To je super. Potom vzniklo něco ještě lepšího. V balíčku consistence vznikl taky enum, a navíc ještě multi-enum pro fajnšmekry. A ten umí porovnávat i instance. Když si vyrobíte, vezmete dvě hodnoty toho enumu, tak vám bude fungovat trojité rovnítko. To je taky super. Je to takový intuitivnější. To znamená, potom to vypadá nějak takhle. Jo, vezmete si tady červenou a černou a můžete si je porovnávat a ono vám to bude fungovat.
Akorát u těchhle z těch obou dvou enumů pořád někde vždycky musí být ta kaskáda ifů anebo switchů. Pojďme si udělat takový příklad. Já jsem si tady už teda použil API našeho enumu, ale v podstatě to teďka bude fungovat úplně stejně jako ty předchozí enumy, co jsem ukazoval. Takže mám tady nějaký konstanty, kterým definuji nějaké hodnoty. Třeba tady mám Monday a Tuesday. Potom tady mám metody, přes které tu hodnotu můžu získat, což v podstatě je nějaký static call, který vrátí tu hodnotu. Což a hodnota je vždycky instance tady tohle z té třídy. To apičko vypadá potom takhle, když si chci vytáhnout pondělí. A když budu chtít mít třeba teďka funkci implementovat, která bude vždycky vracet ten další den, tak budu muset mít funkci, která bude brát vždycky tu hodnotu a bude vracet další ten day of week. A pokud je to pondělí, tak vrátí úterý, pokud je to úterý, vrátí středu a takhle budu mít zase kaskadu a na konci mám zase ten stejný problém. Should not ever happen exception. Jo, a vrátí to teda, když to zavolám, tak to vrátí to úterý snad. Jo. Blbý na tom jako je, že to chování je prostě tady nějaká globální funkce mimo. Pojďme udělat ten enum samotný chytřejší. Takže na to budeme potřebovat dostat to chování si blíž k tomu zdroji. Takže tu funkci, která byla teďka globální, tak pojďme dostat přímo do té třídy toho enumu samotného. Takže mám zase enum, ty úplně samé konstanty, pořád je to final class, a mám tady metodu, normálně veřejnou metodu, next day, která vrací self. A mám tady úplně ten samý kód, co jsem tam měl předtím. Jo, pokud this je Monday, tak vrať úterý, jo, a tak dál. A zase tady mám to should not ever happen exception, protože pokud mi tady někdo přidá ještě třeba someday, tak mě ta funkce, jak si doběhne do té else větve a to nechci. A ono se tohle dá krásně řešit. Ale apíčko už vypadá dobře teďka. Jo, apíčko už teďka vypadá dobře. Vezmu hodnotu, zavolám na tom next day a vrátím mi to úterý. To už vypadá jako rozumně, že jo. Takže to bych považoval za splněný. První problém jsme vyřešili. A problém je teda tohle funkce, kde nám furt zůstala ta kaskáda ifů. A to jde vyřešit, kompozicí. Že já vlastně pro každou z těch hodnot, to znamená pondělí a úterý a tak dál, vyrobím samotnou jednu třídu, která bude obalovat to chování. No to zní jako hodně práce, ale díky tomu, že v PHPčku jsou teďka anonymní třídy, tak to za tolik práce není. Takže začnu tím, že ten můj enum bude najednou abstraktní třída, protože budu potřebovat, aby každá hodnota měla na sobě metodu next day, která vrací zase self, což najednou na úrovni typovosti toho jazyka, tak už vlastně dokážu vyjádřit, co chci po těch hodnotách, což mě přijde celkem jako fajn. A potom budu muset definovat ty hodnoty, konkrétní hodnoty toho enumu. Takže já říkám, že pro pondělí, to je ještě zvětším, pro pondělí mám novou třídu, která extenduje ten day of week, což je ten můj enum, který je abstraktní. A tady zrovna naimplementuju tu jednu metodu, která říká, tak vrať úterý, že jo? Protože já jsem pondělí, tak vracej úterý. Co mi jakoby líbí, že vlastně každá ta hodnota je potom jako taková jako figurka, která jako říká, že já stojím tady a můžu jít někam dál. Je to úplně skvělý, potom třeba, že implementujete nějaký stavový, jako v podstatě jakýkoliv state machine, tak vám to pomůže hrozně. Je to takový jednodušší, protože stojíte v jednom bodě a někam jdete. Zároveň je teda daný to rozhraní. Že PHP stan vám to zkontroluje. No a nová PHP stan věko ví, co s tím. A zbavili jsme se v těch ifů a switchů a přitom jsme nezměnili veřejný API oproti tomu předchozímu s takovým tomu poslednímu final enumu, co byl na slidech. Takže když teďka se na to podívám jako z dálky, tak vlastně tady deklaruju ty hodnoty a potom tady definuju to chování těch hodnot.
To je v podstatě akorát souhrn, takže máme, no, zbavili jsme se těch ifů. A tohle je ještě zajímavý, ten enum si při spuštění kontroluje, že máte správně ty anotace s těma metodama. Takže pokud vám tady ty, jo, tady, tyhle ty anotace tam chybí, tak vám to vyhodí výjimku a přímo vám to vygeneruje, co tam máte nakopírovat, tak to tam jenom skopírujete a máte pěkně staticky kontrolovatelný kód se. Tak. A to je všechno.